Ahoj, zdravím vás Majký, tentokrát ze srazu Automoto legendy v zahradě a na zahradě v Hořicích druhý ročník. Určitě se uvidíme na dalších Automoto srazech, protože výlety, cestování, auta to prostě k sobě patří. Pro více videí sleduj můj kanál na YouTubeku Majký84. I am waiting for a bus at the end of the night, under street lamp, red face flamed by the light. I'm going away, I'm gone away, I'm gone away. And the sun gonna shine on a brand new day. Must be somewhere welcome me into the fold. Blooming flowers, as much as I can hold. I'm gone away.